Takže právě máme 9 hodin a my za chvíli vyrážíme na náš výlet do daleké Austrálie. Takže můžeme vyrazit. Tak ahoj. Se dostali na letiště a za necelou hodinu odlétáme do Dubaje. To let bude trvat sice jenom 6 hodin a tam po asi 3 hodinách čekání přestoupíme na let do Pertu, který už bude trvat asi 10 hodin, což bude trochu déle a po nějakých teda dohromady asi 20 hodinách se dostaneme do Pertu. No, takže my už jdeme pomalu nastupovat a zatím se loučím a uvidíme se v letadle. Zatím čau. Kde se moc dlouho nezdržíme, neboť asi za 2,5 hodiny odlétáme tentokrát na ještě delší let na 10-hodinový let. Už i toto byl okolo 6-hodinový let a už i to bylo jako celkem dlouho. A teď, když si představím ještě, že za chvilku budu sedět dalších 10 hodin v letadle, tak to není moc příjemná představa. V tom letadle jsem jako moc to nenatáčelo, proč tam nebylo co natáčet. Sice přílet do Dubaje byl zajímavý, protože jsme viděli to Burj Khalifu a celou Dubaj, ale tak třeba někdy příště. Ale my za ty 2,5 hodiny teda odlétáme do Pertu, což už bude na celkem dlouhou dobu naštěstí poslední let. A já teď to možná zdokumentuju víc, bude to zajímavější, možná i něco řeknu letadle. A zatím se s vámi teda loučím. Už jdu na náš gate A3. No a myslím, že se brzy uvidíme. Takže snad přežijeme ten let. A vidíme se v letadle. Přiletíme do Pertu.
Takže jsme právě dosedli na australské půdě, jsme v Perthu a teď jdeme na odbavení, na imigrační kontrolu a snad nás pustí, snad nám neřeknou třeba, že nemáme víza nebo tak. No a uvidíme a doufám, že se co nevidět už dostaneme z letiště a budeme v samotném Perthu. Takže vítejte v Austrálii. Takže po 24 hodinách jsme se dostali z České republiky na druhý konec světa až do Austrálie. Přesněji do Perthu, do hlavního města západní Austrálie, ve které budeme následujících 14 dní a budeme prozkoumávat nějaké její části. Nelze ji prozkoumat celou, protože má 2,5 milionu kilometrů čtverečních, což je na 14 dní trochu hodně. Ale tak prozkoumáme, co se dá. Určitě uvidíme spoustu zajímavých věcí, ale teda teď si hlavně odpočineme po této zdlouhavé cestě, co jsme absolvovali. Několik desítek hodin v letadle, nebo desítek ne, asi 2 desítky hodin v letadle, dobře. No, snad se nějak adaptujeme na tento čas perský. A já se s vámi asi rozloučím a zítra doufám, že se dostaneme i do centra Perthu a natočíme tam nějaké videa. No a pozítří už vyrazíme na prozkoumávání samotné západní Austrálie, už ne jako ve městech, ale spíše v těch pouštích a pobřeží nějaké a tak. Takže bude to velice zajímavé. Já se s vámi pro dnešek loučím a uvidíme se zítra. Zatím dobrou noc. Takže zdravím. Už nemáme neděli, ale máme pondělí. Už nemohu říct ani dobré ráno, protože ono už je odpoledne. Takže spíše tak dobré odpoledne. A teď jsme dorazili do centra Perthu, kde zkusíme udělat nějaké fotky a videa. Zároveň zajdeme na večeři do restaurace. No a chvilku se tady teda podíváme na nějaké ty baráky a tak. A pak se pomalu vydáme zpátky do hotelu a zítra už vyrazíme na sever do dalších zajímavých míst západní Austrálie. Takže můžeme vyrazit.